Takže dobrý den, dámy a pánové, dneska to vezmeme trošičku víc vážně, protože jsem překonal hranici 100 odběratelů na mém YouTube kanále. Ne, dělám si srandu, bude to další random shit na můj YouTube kanál. A intro. War. War never changes. Takže jak jsem říkal, tak jsem překonal hranici 100 odběratelů. I přesto, že jsem na 3/4 roku přestal natáčet videa, tak se mi povedlo si udržet hranici 80 až 90 odběratelů. Což bylo teda vážně, jakože co, já nenatáčím a mám tolik subů, že by to lidem bylo úplně jedno. No, to je jedno. Každopádně díky, že jste mi pomohli překonat tu hranici a těšte se na nějaký jináčí speciál než jenom tohle. Takže čus a uvidíme se příště.